A kdybyste jako zažili, jak je to baví, jo? Když jsem to uklízel a už tam nic nebylo, tak se začaly rvát. A to mi mrzí, že jsem už neměl film a oni normálně, jak tam nic nebylo, teď ty zhluky prostě, jak se začaly rvát a kutálet po tom papíru a naštvaný, že už, tam nemají to, že už nehrajou, že už skončil film. A... Tak se dívejte, já jdu dodělat ten čaj, ale ještě si potom osvěžíte. Jo, tohle to je ten vlastně, jakoby vlastně poprvně jsem si vyzkoušel takový trochu časozběr, jo. Tak je to jedna lokalita, asi rozpětí nějakých 300 metrů. Aha. Jo, 300 metrů na jedné řece jsem takhle sledoval vlastně to dění, ty lidičky a ty změny a ty zajímavosti, no, tak jsem to tak potom přebral. To by, jako jde to i časově za sebou, jo. Já jsem nějak to zařadil, tak zatím jsem to bral jenom takový časový průběh, jakoby od léta do léta, přes zimu. Mm-hmm. Takže to práce za jeden rok. No, je to přesně rok, jo. Jako, já jsem jí minul na kole, já to vždycky projedu na kole, jestli tam něco je. Já si říkám, a to jako, ty vlasy měla úplně stejný, jako tady už ty trávy, jak už prošly ty mrazem. Ale to není, ta tam úplně patří. Tak jsem se jí zeptal, jestli tu chodí, jestli sem patří. Jo, já tady chodím pravidelně do školy. No tak se nezlobte, a teď jsem jí řekl, co tu dělám. Jo, tak si nafoďte. A jako je dobrý, že v podstatě už tyhle ty věci nejsou. Přesto za rok tenhle strom padnul po velkou vodou, takže tohle ten kout zmizel. No, to má taky takový zajímavosti, že ten chlapík chodil kolem mě. A takhle ťukal, co tam Polák, co tam může, co tak, jako blázen, ne, že fotím jako blázen. Já jsem říkal, to jako tady ty kopřivy a to je zajímavý. A pak jsem ho požádal, jestli by mi tam takhle postál, ale on to udělal úplně super. Ne, ty když tam ty hranolní, ne, ale tyhle jako vyčištěný, tak si nebo počkej. Čajík? Můžete... Tady jsou ty holuby, takhle to začíná. Kaplířová naproti úřadu práce byly kasárna. A já tam chodil v době, kdy jsem byl na tom pracáku a najednou se tam objevil bourací. Tadyhle jsem někde si vybral, tím to začíná, protože tam letí hejno holubu. Jo, už tady je hejno a už je připravený bourat. No a tady už potom jsem vybíral ty fáze, když už to padá, ty zdi a prach a to. A teď to pokračuje, už ubývá barák, holuby taky. A to právě, to jsem si pořád ještě nevšim tady, kam ty holuby mizí, jo. Mm-hmm. No, takže fotím. Mm-hmm. Je to hodně zajímavý, i tak jako v tom prachu, jako jsou to úplně scény, to až jak na divadle, jo. Je to úplně mi jako husí kůže se mi z toho dělala, když se zase po letech to hodnotil. Takže takhle jsem pokračoval. Tady odtud je vrchol, tady jsem to rozeznal, že ty holuby bojujou s tím strojem. Že prostě bojují o to bydlení. Někde tady by to mělo být, jak zaútočil. A tady potom, jak sedí poslední dva na růžku a on takhle střihá nad nima, aby je neusmrtil a pak se zaprášilo. Já jsem neviděl nic, že jo. Ale potom na tom posledním je tady potom najdu všechny v těch sutinách. Ale jak jsem říkal, že už jsem neměl film, tak jsem tam protáčel Prahu, kterou jsem fotil průběžně, takže... Třeba tady mám vybraný tady toho cyklistu, jak se ohlíží, jak se na to dívá, tady kus té Prahy taky. Tady je dobrý, jak tam někdo vykopnul z toho pracáku, takže tam je díra vykoplá, tam tak nějaký člověk prochází zrovna. Tadyhle právě jsou ty holuby, tady jsou nasázený, jejich tam nějakých 20-30, jo. Po hudba, jo, že to je taky vedle té fotky je něco, co mě jako taky pořád jako baví. Šumka. Ne?
Říká, že to právě, jako, že to jako patří k sobě, jo. Prostě takové jako dámy, jo. I když tohle jsem vyloženě fakt nezamýšlel, to jsem vzal jenom jako pro legraci sebou, že se jen tak jako podívá, že fotím z legrace i modu, jo. Jako, sám říká, no, to není jen tak, jako to prostě chci, jo. Dokonce to takhle zvětšila. Tak to jenom tak, jo, jak vycházím z těch zátiší, tak já jsem si prostě jako zaranžoval jako to zátiší. Já to tam měl skovan vevnitř, že jsem ani nezamýšlel, že bych to někam bral. No, ale tak... Když se to zalíbilo, tak zase škoda to nechat, ať se někdo pobaví. Rekvizity mají jednu úžasnou vlastnost. A protože tam nahoře, uvidíte, jsou takový prostě horké léto, tak si uděláme takovou atmosféru horkého léta. Možná, že tady je hodně lidí, kteří nesnášíte hmyz, vosy, včely. A já nejsem teda úplně milovník, ale na chatě jsem si tak vždycky udělal rozkroj, sednul, připravím. A znáte to, když takhle v létě si prostě popíte, jíte a za chvíli to začne nad tím stolem lítat a co s tím. A oni jsou čím dál tím dotěrnější. No a tak co s nima? Tak jsem zjistil, že oni jsou vlastně herci, kteří touží něco dělat. No tak jsem postavil stojánek, dělal jsem zátiší, naskládal vápničky, připravil, to byly jenom takové máznutí medu a přestěhovali se z toho mýho stolu na připravenou scénu. A to, co vlastně potom předváděli, tak to už uvidíte nahoře v některých těch hmyzových scénách. Takže takový apel, nezabíjejte všechno, co vám provzučí kolem uší. Jsou to tady stejně společníci života jako my ostatní, tak uvidíte, že jsou opravdu příjemným doplňkem k životu a dělají hodně užitečného. Tak to bylo jenom k těm hmyzím takovým věcem. A jako vidíte, to video potom končí takovou jednou hláškou, že říkali, tak kdyby k té vernisáži ještě mohlo něco jiného ještě zaznít, tak jsem říkal, no já tak trošku ještě muzicíruju, ale jenom tak jsem to nadnes, ne, že bych chtěl muzicírovat. A tam potom na tom dokumentu zazní hláška, že ta kytara je strašná šumka. To až potom, tak to byla taková výzva, že si říkám, když už takovou dobu hraju, tak taky udělám něco pro sebe, tak jsem si udělal radost, tak jsem tu šumku vyměnil za něco zvučnějšího. Tak jestli budete mít trpělivost, je to 3 dny teprve v rukou, tak to možná úplně nebude všechno znít. Thank you.
Líbilo se vám výstava? To je ten důvod, proč fotím, jo? Že se mě na té fotce vždycky líbí to, že člověk urve prostě něco, co nenávratně zmizí a může si to uchovat vlastně na dlouho. A tak jsem tam ten problém toho času, toho zběsilého času vlastně vyjádřil těma ciferníkama. A že ty rekvizity, ty předměty jsou nad tím časem, jo? Že ať si čas běží, ale ty rekvizity prostě pořád trvají dál.